Čau čau lidi, moje jméno Morgan a já vás vítám u informačního videa. Jedná se o video, že pojedu teďka, už to dneska je čtvrtek, myslím, že takže zítra, což je kolikátý, jo, já se podívám, 25. července v pátek odjíždím na týden nebo 14 dní pryč, na týden jedu do Itálie na dovolenou s rodičema. Takže týden určitě nebudou videa a potom ten další týden uvidíme, protože až přejedeme z Itálie, tak pokud bude hezky, tak pojedeme někam pod stan, takže tím pádem asi by taky nebylo žádný video, takže je dost pravděpodobný, že teďka dva týdny nevíde žádný video, já doufám, že vám to nějak nebude moc vadit, nebo že nebudete naštvaný, že jsem nic ne to nestihl natočit, protože fakt jsem neměl nějaký čas a nevím, prostě jsem nějak do toho nechtělo. Takže doufám, že budete mě na potom nadále sledovat a určitě si užijte videa od dalších lidí, co budou třeba natáčet ze serveru nebo tak, nebo budou live streamovat. Já si myslím, že si to tady užijou i bez mě sami, takže asi tak, no. Takže to bude asi ode mě všechno, my se uvidíme za 14 dní a tak u dalšího videa, takže jo, zatím se mějte a za 14 dní tu. Čus.